Na trhu s potravinami se neděje nic nekalého. To je výsledek šetření antimonopolního úřadu. Přitom ministr zemědělství Zdeněk Nekula už více než rok útočí na supermarkety, že právě oni mohou za drahé potraviny. Zástupci obchodů po něm teď požadují omluvu. Ministr se ale podle svých slov nikomu omlouvat nebude. Mléko, máslo, mouka, vejce a kuře. Pět základních potravin, jejichž vývoj cen měl antimonopolní úřad v hledáčku poslední 3 měsíce. Prvovýrobci měli největší marži, protože mají největší vstupy. K tomu, aby někdo zasel, tak potřebuje osivo, potřebuje hnojivo, potřebuje traktor, potřebuje palivo do toho traktoru. Marže potravinářů i obchodů se podle antimonopolního úřadu výrazně nezvyšovaly. Přitom více než rok ministr zemědělství Zdeněk Nekula obvinuje z drahoty supermarkety. Třeba v případě vajec tvrdil, že obchody je předražily až za hranu slušnosti. Vypadá to, jak kdyby v obchodech přikrmovali nosnice přímo na pultech. Ministr Nekula nakonec kvůli cenám vajec podal podnět na antimonopolní úřad. Ten ovšem ministrovo obvinění nepotvrdil. Naopak řekl, že za zdražením vajec nejvíce stojí zemědělci. Ministr si ale za křivé nařčení popel na hlavu nesype. Nemyslím si, že bych někde udělal chybu. Důležitý je ten výsledek, to znamená snížení cen a ve finále spokojený zákazník. Zástupci supermarketů ale ministra kritizují, že si je vybral jako obětní beránky, kteří můžou za drahotu. Hodně to prožívají naši zaměstnanci. Viděli jsme, že když Zdeněk Nekula rozjel tu nenávistnou kampaň, tak jak lidé nadávali prodávačkám, je nejvyšší čas, aby se omluvil za ty lži, které tady rok šířil. Nebudu se ani panu Prouzovi, ani obchodníkům omlouvat. Ministr to schytal i od opozice. Musím říct, že ministr zemědělství je tu od toho, aby hájil svůj rezort. A to se dle mého soudu neděje. Zástupci obchodů jsou o viníkovi drahoty stále přesvědčení. A jak vidět i z dat antimonopolního úřadu, tak agrobaroni tam mají dostatek prostoru pro to, aby zlevnili. Je to lživá, nechutná kampaň vůči zemědělcům. Antimonopolní úřad nenašel ani případ kartelových dohod. Přitom před nimi ministr Nekula také varoval. Jan Krejsa, CNN, Prima News. A ve vysílání hlavních zpráv je teď s námi politolog Jan Kubáček. Přeji dobrý večer. Mohlo by se zdát, že si ministr Nekula na obviňování obchodníků snažil nazbírat politické body, jenže jak jsme slyšeli, antimonopolní úřad mu vzkázal, že se mýlil. Takže měl by se omluvit, i když zatím nechce. A jak vidíte jeho další kariéru? Není to jeho jediný přešlap, je to na odvolání. Dobrý večer. No, ministr zemědělství by se měl pan Nekula spíše omluvit, že tohle téma neřeší od momentu, co nastoupil do rezortu, protože ono to trochu zapadlo, ale antimonopolní úřad potvrdil to, co si mnozí myslíme jako zákazníci, že naše podmínky jsou neudržitelné v tom, že většinu strategických surovin a potravin zejména ovládá pár výhradních klíčových velkých hráčů. Jinými slovy, to je ten oligopol, monopol. Čímž pádem samozřejmě my zákazníci jsme pod permanentním tlakem, čímž pádem potom máme zbytečně dražší potraviny, protože nám tam chybí mnohem bližší vazba mezi zákazníkem a výrobcem. Takže já si kuriozně myslím, že pan Nekula se ani tak nemusí omlouvat teď jednotlivým členům v rámci rezortu zemědělství, ale primárně zákazníkům, že to téma zdvihlo tak pozdě, zbytečně silově, a já pevně věřím, že to po naučení si odnese a bude ho řešit dál, protože je jedním z nejslabších členů ve vládě, ale má krytí lidovců a teď má potenciál aspoň před zákazníky vyrůst, když bude držet téma spotřebitelství a dohledu nad cenami, protože to je jediná šance na velké hráče. Takže jsem pochopil správně, že jeho odvolání nečekáte. Děkuji za vaše slova pro hlavní zprávy. Dobrý večer. Odvolání nehrozí a klidný večer všem.